Ahoj, tady je Terka z kanálu Zuzana jede, tentokrát bez Zuzany a je tady se mnou tenhle ten pěkný trans a já vám chci teďka říct pár tipů, jak zvládnout motorku, ze který nedosáhnete na obě dvě nohy. Věřím, že tohleto video bude nejenom pro holky, ale i pro kluky, protože nedávno mě na benzínce zastavil pán, když jsem jela na NTčku 1100 a říkal, to je pěkná motorka, já jsem jako o tom uvažoval, ale nedosáhnu a když vidím vás, tak vy jste ještě menší a normálně jste na tom přijela. Pro ní bylo asi hezký to vidět, takže určitě jako věřím, že pokud je nějaká takováhle větší cestovní motorka váš sen, tak tohleto video vám přijde vhod, protože tady ukazuju vlastně úplně jednoduchý triky, pomocí kterých se to můžete naučit. Určitě bude rozdíl, když jste v autoškole a učíte se tohleto jako začátečníci. Já si myslím, že jako začátečníci budete mít jednu velkou výhodu, pokud začínáte na vyšší motorce. A to, že vás to nestihne zkazit, abyste zastavovali na obě dvě nohy. Protože pokud jste jako já někde mezi, že vlastně z něčeho tak jako dosáhnete na špičky, tak vy budete mít určitě tendenci dávat obě dvě nohy na zem. Ale to zaprvé není ani moc elegantní a vlastně ani není moc důvodů, kdy to potřebujete udělat. Troufnu si říct, že fakt v 99% případů fakt tohleto dělat nemusíte a můžete vždycky zastavit na tu jednu nohu. Ten stej případ je, když, já nevím, něco vás rozhodí a teďka jako se cítíte jistější, tak si dáte ty nohy obě. A to je jako úplně v pořádku, pokud máte tu možnost. Ale myslím si, že to vůbec není prostě nutný. Jedno takový malý upozornění. Dost možná spadnete. Vůbec se toho spadnutí nemusíte bát, pokud se vybavíte předem. To znamená, že budete mít dobré oblečení, že budete mít samozřejmě oblečení na motorku, ideálně kůže, který bude mít chrániče kolenou, boků, páteřák, lokty, ramena, dobrá helma a dobré rukavice. Co můžete udělat dál a měli byste to udělat, je samozřejmě obrnit tu motorku. Takže jak si můžete všimnout, tady jsou prostě padáky, který vám tu motorku zachrání, když spadne. Takže proto, abyste tohleto mohli trénovat, tak je fakt hrozně důležitý mít vlastně tu jistotu, že i když spadnete, tak se to zvedne a jde se dál. Protože když spadnete tady na parkovišti, kde nic nejede a kde to vlastně v pohodě zvednete, tak to je vlastně ta nejlepší chyba, kterou můžete udělat. Protože potom takovou chybu už znova neuděláte a bude to v bezpečném prostředí, kde vy si to budete moct vlastně prožít, zjistit, že jste sice jste spadli, bolelo mě ego, ale vlastně se tak moc zase nestalo. Takže fakt si dovolte dělat ty chyby a vlastně si i dovolte tu možnost, že spadnete a vůbec to neberte jako selhání. Takže co vy vlastně budete tímhletím cvičením dělat? Vy si budete fixovat svalovou paměť na to, že zastavujete vždycky na jednu nohu. To znamená, aby vám tam nekopla svalová paměť, jako třeba kope mě po vlastně dlouhodobém ježdění na Zuzaně, která je úplně nizoučká, automaticky obě dvě nohy dolů. Tohleto právě to se vám nesmí stávat, protože právě tady ten reflex vás může na nějaký křižovatce nebo u nějaký prohlubně díry stát ten pád. Takže fakt trénujte tu svalovou paměť na to, aby ten mozek měl zafixovaný, je to buď to levá nebo pravá, ale vždycky je to jenom jedna, nikdy to nejsou obě dvě nohy. A pokud to budete opakovat dostatečně často, tak se potom nebudete muset bát, že byste v krizové situaci zaváhali, nebo ani ne zaváhali, ale automaticky tam dali obě dvě ty nohy. To se vám prostě nestane. A klíčový je balanc. A to balanc jak motorky, tak i vás samotných. Začneme u té motorky, protože tam je to o něco jednodušší. Kdykoliv, když ji udržíte rovně, tak ona vám vlastně nespadne. Takže co bude dělat motorka při zastavování? Bude rovně. Bude absolutně rovně. To znamená, vyvarujte se i byť mírně stočených řídítek, pokud začínáte, protože to vás může stát pád a v žádném případě se nesnažte zastavovat, když zatáčíte. Další věc, co bude možná trošičku složitější, je váš vlastní balanc. Protože tady vlastně pracujeme s tím, že musíte držet motorku rovně, ale zároveň vaše těžiště se bude přesouvat doleva a doprava.
Takže hrozně důležitý jsou nejrůznější balanční cvičení a pokud zjistíte, že s tím máte problém, tak zapojte do vaší rutiny a do vašeho cvičení cviky na balanc. To znamená třeba bosu nebo míč gymnastický, a nebo úplně, co můžete udělat absolutně jednoduchýho, je prostě stát na jedné noze. Já vím, možná to zní úplně jako až nesmyslně jednoduše, ale taky je to úplně nesmyslně účinný, že prostě budete sem tam stát na jedné noze. Třeba když si čistíte zuby. Zkuste to. Ono je to brutálně těžký stát na jedné noze a čistit si zuby. No a když k tomu ještě zavřete oči, ježišimarja, to potom nějaký ježdění na motorce, to bude úplná hračka. To se nemusíte bát. Takže zkoušejte ty cviky na balanc. Oni jsou fakt mimořádně jednoduchý a mimořádně účinný. Další důležitá věc, kterou po vás budu chtít absolutně a vždycky kvůli tomu, abyste zůstali zdraví a fit a aby vás nic nebolelo, tak je to, abyste ty strany střídali. To znamená, možná budete preferovat jednu stranu. Většina lidí to tak má, jsme praváci nebo leváci a potom vlastně tělo není symetrický, ale jsou tam různý disbalance, u někoho víc, u někoho míň, záleží, jak cvičíte, jak to zatěžujete, kde nosíte kabelku, batoh a tak dále, ale my tady ty disbalance nechceme podporovat, takže když jezdíte na motorce a trénujete tohle vysedání, tak to berte jako cvičení. To znamená, nebudete do posilovny a nebudete cvičit jenom levou ruku a levou nohu, protože jste leváci a dělá se vám to líp, ne? Budete cvičit obě. Takže stejně tak musíte cvičit obě i tady u toho vysedání. Ty disbalance znamenají, že zatímco svaly na jedné straně pracujou, zesilujou, tak na té druhé straně relaxujou a ochabujou. A to my nechceme, protože pak by vás mohly bolet záda a mohli byste mít různý problémy a nevěděli byste, od čeho to je a možná byste na to ani nikdy nepřišli. Já vím, že je to minimální pohyb, ale když to uděláte za ten den, já nevím, 10krát, 20krát, tak to už je sakra znát, ne? Co je důležitý u vysedání, co se týče pozice těla? Vezmu to odhora. Hlava je rovně, to znamená, nebudete takhle a nebudete ani takhle, budete hezky narovnaný. A brada k jamce. Očima koukejte dopředu. Pokud budete koukat na tu motorku, co dělá, nebo pokud budete koukat na svoji nohu, jestli vysedá, nebo pokud budete koukat prostě na to, že je přede mnou louže, tak je velká pravděpodobnost, že spadnete. Ten pohled je nesmírně důležitý, takže koukejte před sebe. Ruce, může si udělat slepici. Tak poznám, že je mám volný. Když je budete mít takhle natažený, tak nejenom, že budete křečovitě svírat řídítka, ale asi vám to zastavení ani nepůjde, protože s takhle nataženýma rukama se budete třást a nebudete mít ani dobrou práci se spojkou a plynem. Takže vždycky buďte slepice a kohouti a vždycky si udělejte tohle, abyste se ujistili, že máte ty ruce volně. Střed těla je zpevněný. To znamená, že jsem narovnaná, že tam nesedím takhle jako pytel brambor. Asi vidíte všichni ten rozdíl, když pojedu takhle. Ten vršek těla se mi hroutí a hroutí se mi celá ta pozice hlavy, očí, i ty ruce se mi hroutí a vlastně hroutí se mi i ten postoj té nohy a je to takový dost nepříjemný. Takže vždycky buďte narovnaný, i když budete třeba takhle blíž u té nádrže, tak vždycky záda jsou rovný, to znamená, nepojedu takhle, že jo. Nepojedu takhle, ale i když se potřebuju nahnout nad nádrž, tak vždycky budou záda rovný, ramena uvolněný. Když vysednu na levou, tak nevysedám takhle na zamčený koleno. Já vím, že to asi není vidět, ale teďka mám to koleno úplně propnutý do zádu, že už ani víc nemůžu. Tak tohle je špatně, to hrozně namáhá a přetěžuje ten kloup. Takže vždycky vysedejte, aby to koleno bylo měkký a to poznáte tak, že tím kolenem můžete takhle zapružit. Takže vždycky měkký, nebo vysedejte třeba klidně na špičku, pokud se cítíte jistý a vždycky je to koleno měkký, vždycky můžu takhle zapružit. Další důležitá věc, co se týče té pozice, tak to je to, abyste tu nohu vždycky dávali na stupačku. Když ji budete mít na stupačce, tak vlastně se vám bude líp manipulovat s tou motorkou a bude se vám vlastně líp držet ta motorka v tom těžišti. Jo, když si ji tam dám takhle na patu, tak najednou ten cit se z toho ztrácí. A je to logický, když budete skákat, na co dopadáte první? Na špičky. Když se chcete vytáhnout, vytáhnete se na špičky.
protože tam je mnohem víc citu a mnohem větší, lepší odpružení pro to tělo. Takže vždycky špička na stupačku. A když jsem takhle vysedla, tak vlastně to koleno mi směřuje lehounce ven a to mi umožňuje společně s tím měkkým kolenem si tu motorku takhle balancovat. To znamená, i když se vám třeba nepovede zastavit, ale ono se vám to potom vždycky povede zastavit s tou motorkou hezky rovně, tak si můžete vlastně ten balanc takhle mírně doladit tou nohou, kterou máte na tom sedle. Další věc, kterou je dobrý dělat, když vysedáte, tak to je výdech, protože je to fyzické cvičení. To znamená, já vysednu, vydechnu. Nadechnu se, vrátím se, vysednu. Pokud budu mít ještě vyšší motorku než je tohle a budu vyloženě skákat, no tak to už u toho dýchat sakra musíte. A konečně jdeme cvičit. První, co udělejte, je, že nechte motorku vypnutou a klidně i nechte stojánek, abyste měli jistotu, nebo požádejte někoho, ať vám ji drží a zkoušejte jenom vysedat. Doleva a doprava. Vyzkoušejte si, jaký je to pocit. Jakmile se budete cítit jistý, můžete stojánek sklopit a zase jenom vysedat doleva, doprava. Věnujte pozornost i tomu, jestli vám dostatečně kloužou kalhoty. To je taky dobrý tip, protože mě tohleto moc nejde v kůži. Až se budete cítit dostatečně jistý, a ta doba je individuální, může to být po 5 minutách, po hodině, po 2, po odpoledni nebo klidně i po týdnu. Teprve potom motorku nastartujte a začněte to zkoušet za jízdy. Nejprve úplně pomalu. Zase klidně někoho požádejte, ať jde s vámi. Měli byste se držet kolem 5 km v hodině, což by měla být rychlost chůze. Pozor, vždycky dávejte nohu dolů teprve, až když motorka zastaví. Pokud dosáhnete objevu, můžete si dovolit v uvozovkách ťapání, ale tady byste to mohli odnést pádem. Podívejte se na to, kam já se koukám, když zastavu a jak vypadají moje ruce. Rozjedu se, mám slepici, můžu vám zakdákat, jestli chcete, koukám rovně před sebe a hopla. A stojím. A dobrý to je. A zase se rozjedu, zase koukám rovně na ten náklaďák nebo dál na ten strom a zase stojím. Pamatujte si, že pokud chcete motorku, tak to bude 98% ježdění a 2% zastavování. Tady z těch 2% zastavování bude krizový zastavování, kterého se možná můžete bát. Pokud nedosáhnete, tak z toho bude to krizový zastavování možná ještě méně než 1%. A i to krizové brzdění se dá natrénovat. A vlastně to bychom měli trénovat všichni, ať už dosáhneme nebo nedosáhneme. A tam jsou důležité úplně jiné věci, než vlastně úplně to finále, kdy dáváte tu nohu na zem. Jakmile zastavíte, pokud to ubrzdíte a už stojíte, tak tu nohu na zem dáte. Budete to mít zafixovaný ve svalové paměti, takže toho se vůbec nemusíte bát. Každý máme to tempo učení jiný a to, jestli já jsem se to naučila za nějakou dobu, tak to absolutně neznamená, že vy se to naučíte za stejnou dobu. Můžete prostě na tu motorku sednout a hned vlastně to dělat a hned vědět, jak na to. A nebo se to můžete učit měsíc, 2 a pak budete prostě mnohem lepší v tom. Takže to tempo učení to je vlastně na každém z nás a to tempo učení je individuální a proto se vůbec s nikým neporovnávejte a vůbec neřešte, jestli to máte, já nevím, za hodinu, za odpoledne, nebo jestli jste u toho spadli, nebo jestli vám to nejde. Takže tohle to byly moje tipy pro malé holky a kluky nebo pro všechny, kdo chtějí jezdit na vyšší motorce. A nevymyslela jsem to sama, mám tady svoje oblíbené zahraniční motorkářky, které jsou podobně malí a tohle to prostě zvládají a motorkáři taky. A tyhle ty videa vám dám do popisku videa, abyste se na ně mohli podívat. Pokud mluvíte anglicky, mě to hrozně pomohlo, že jsem vlastně viděla lidi, kteří jsou malí jako já a zvládají i větší motorky než je tohle. A sama věřím, že se k těm 90 mm dostanu. A určitě mi dejte vědět, jestli jste tohleto vyzkoušeli, jestli jste si tu vaši vysněnou vysokou motorku pořídili a jestli vám to fungovalo, případně pokud jste menší a tohleto už umíte, tak jaký jsou vaše tipy. Já se hrozně ráda přiučím. Takže dejte mi vědět a budu se těšit příště.